Děkujem. Tak, já k tomu ještě chci dodat, že tahle desítka bude trošku jiného rázu, než byla ta v předchozích letech. Protože jednak jsme na tu přípravu neměli tolika času, neučím tady všechny hodiny, takže taky ty výchovy, kdy jsme... Povídáte kočky, kočky, jako máte řeš. Kočky, kočky, jak si vlastně povídáte kočky, kočky, jako máte řeš. Mňau, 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 mňau. Vlastně povídáte němé tváře, jako máte řeš. Listening activity 2. Listen and sing. Lion, wolf, giraffe, monkey, and ta naše hospoda, hospoda, to je pěkné zařízení. Polívka zřeje se, hostnictví směje se, všemu pivo dobře pění. Ta naše hospoda, to je pěkné zařízení. Polívka zřeje se, hostnictví směje se, všemu pivo dobře pění. V hospodě jsou 4 sudy, dva jsou rychlí, dva jsou sudí. Pivo stoupá nahoru do našeho bankoru. Pivo stoupá nahoru do našeho bankoru. Máš doma chladničku, hlas jak sláma, oči jak len. Máš doma pětničky, rovné jak pětničky, ty táto, co jsou ven. Máš táto tatíčku, máš doma matičku, hlas jak sláma, oči jak len. Máš doma pětničky, rovné jak pětničky, ty táto, co jsou ven. Doktorci jsou 4 děti, mohli si byli právě ti. Včera omladí a pokojně, potom usnou pokojně. Omladí a pokojně, potom usnou pokojně. Ta naše hospoda, to je pěkné zařízení. Polívka zřeje se, hostnictví směje se, všemu pivo dobře pění. Ta naše hospoda, to je pěkné zařízení. Polívka zřeje se, hostnictví směje se, všemu pivo dobře pění. To dnes není, to je pane překvapení. Proč je doma, já nevím, zásobil se lahvodím. Proč je doma, já nevím,
Tak počkej, Magdalena. Děláme plechu. Přestaň zlobit jemu plechu, ať opravím tu rozstřechu. Která děláme plechy, odpadl ze střechy. It's a blue balloon. It's a red, red car. And it's a green guitar. It's a green guitar. It's a black aeroplane. It's a white telephone. And it's a yellow balloon. Hey, what's this? It's a yellow banana. It's a blue balloon. It's a red, red car. And it's a green guitar. It's a green guitar. It's a black airplane. It's a white telephone. And it's a yellow balloon. Uncle Paul is young and tall. A-E-I-O-U. Auntie Lynn is young and thin. A-E-I-O-U. Young and tall, Uncle Paul, young and thin, Auntie Lynn, cousin Pat is short and fat, A-E-I-O-U, and my old dad is big and sad, A-E-I-O-U, short and fat, cousin Pat, big and sad, my old dad and cousin Daisy's lazy. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Arms and legs and feet and hands, feet and hands. Arms and legs and feet and hands, feet and hands. And eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Voda voněnka, dlaní od lásky, takové je pohlazení, takové je pohlazení od lásky. Takové je pohlazení, takové je pohlazení od lásky. Do světlé vody jednou napijem. Ten se neuvídá, ten se neuvídá ztratí jen. Ten se neuvídá, ten se neuvídá ztratí jen. Když se dvě srdce
in Africa is my river. Listening activity 65. Listen and sing. Tak, tady máte, tím tak já bych prosila o přihlášky, aby mu teda díky mohli přidat takový pamětní list za odvahu a statečnost. S námi přežil, když teda asi 2 dny potom se z toho léčil. A tam máš takový pěkný obrázek, který ti vytvořili děti na památku. A doufám, že se s tím pochlubíš u hradní stráže. Tak děkuju. Tak. Ukázat rodičům, takže asi to budeš muset rozpálit.
sklony. Tak, takže mám tady pro vás takový malinký dortíčky. Teď vám teda uletla paní Koublová. Kluci mají modré, holky mají růžové, takže se každý bez jednou necháme. Ale to se zpátky do řady. A neslupně. Kam jdeš? Martine, Kam jdeš? Máš se máš vrátit jít do řady. Do řady. Do řady. Ne, ty si máš vzít Máš- tam řadu. Hlavně tady nevypadíme, jo? Tak, jděte si do řady, značka. Tak, až na pokyn, jo, tak potom to všichni najednou smutneme, ale já bych tohle docela slavnostní příležitosti bych chtěla poděkovat všem rodičům za úžasnou, skvělou spolupráci od první třídy. A přeju vám i vašim dětem těch dalších školních let strašně moc úspěchů. Ať se vám daří v té čtvrté třídě. Ať se nám podaří to, abyste tady byli vedle mě, aby jsme se tady mohli pořád potkávat. A jak jste mi teda už slíbili, tak snad mi s těma prvňáčkama budete občas taky pomáhat. A Filďo, ne, že budete učit lobit. Oni budou umět sami. Oni nepotřebují ještě od vás radit. Takže připravi 3, 2, 1, teď. Tak, a než se pustíte do toho jídla,